Počkej, nehejbej s tím ty dementy stranou. Tak to bude Jezdit je horší, pořád, jakož neboj. já už mám takový No, tak to nevadí, běžte zkusit. Ale má tu? V rukách má sílu aspoň. Hrvata celý zápěkáčku. Běžíš. Neblbni. No ne, to klouže. tady to S jakým oknem? Tohle, jakože jemu se to neklouže. Takže on se k toho nechytne. On jde ze strany. Zkus to ještě jednou. On se tam chytne za to tu totiž. Já bych to viděl zase jenom na auto. Ne, to dáme všecko hoši. Bys to dával, kdyby jsi měl dobrý bod. Ale že si...